Tak máme teďka právě po 8, už jsme na snídaní a tady jsme dneska přespali a docela je tady hezký, akorát východ teda slunce nebyl až takovej, protože to vychází až tamhle, západ byl o něco lepší zase. No a teďka už se vydáme tamhle na okružní cestu kolem Sasolungu, což je vlastně tady ten masív, tak okolo toho se vydáme, mělo by to trvat okolo 5 hodin a mělo by to být asi 16 km. Tak snad se nám to povede a bude to dobrý. Takže už jsme teďka ušli 7 km, teďka si dáváme chvíli pauzu. No a už jsme si mysleli, že budeme tak v půlce, my jsme totiž šli a tam jsem samozřejmě zavedl, že půjdeme s kratkou. No a ta zkratka nás zavedla. Jsem tady k hoře a jediná už cesta, která vede, tak jenom nahoru, na vrchol, ke kříži. Vypadá to fakt strmě a vysoce. K tomu ještě tady jdou docela velký mraky. Máme jakž tak docela do sídla, tak si myslím, že by to nemělo i problém. No a půjdeme nahoru. Tak jdeme. Jsme došli teda na vrchol, myslím, že krásný vrchol, myslím, že tady suprově vidět, krásný výhled. Ani nevím, v jaký nadmořské vejšce jsme, doufám, že to ještě dohledám, případně to se napíšu. Je tady nahoře kříž, došli jsme teda sem, vůbec jsme to na začátku že neplánovali. A teďka asi půjdeme dolů, až dojdeme zase dolů, tam odkud jsme jakoby začínali, tam si asi uvaříme nějaký jídlo, zatím ještě hlad moc nemáme. No, ale je to docela smůla sem přijít. Zrovna je tady taková mlha, nebo ona tady není mlha, my jsme v oblacích, takže je tady zrovna takový oblaky, ale nevadí, i tak je to tady úplně neskutečný. No a my už teďka asi nejspíš zase půjdeme dolů, jak jinak, a šli jsme asi hodinku, byly to 2 kilometry fakt strmě nahoru, docela pěkný výšlap, mně se to líbilo. Už jsme dole. A je docela děsivý to, co jsme jako vyšli, odsud to vypadá fakt děsivě, znova už bych to nešel, to je hrozný. No a už máme po obědě, co jste mohli vidět, teďka jsme si dávali takovýhle tuňáky, který už jsou jakoby ochucený, je u toho toho omáčka, jsou hrozně dobrý, což je doporučen, to stojí asi euro, jedna konzerva, takže úplně super levný, pokud někdo takhle kouká až na tu cenu. S chlebem jednoduchý, ohřáli jsme se zase na tom malém hořáku, který musím doporučit, to je super si takhle zahřát tím jídlem. No a jdeme zase dál. No, takže teďka půl, asi tak 6 a my pořád jdeme. Mysleli jsme si, jak budeme brzo naspátek, že to bude kratší to obejít a pořád to nekončí. Už asi po 4 jsme mysleli, že už tady, už tam budeme, že už uvidíme paso a pořád tam nejsme. Už tady ještě vaříme polívku asi, že to je jediný poslední jídlo, který máme. A snad už to dojdeme, ale nevypadá to moc, že by to bylo jako za chvíli nebo tak. Už máme za sebou nějakých 19 km. A já jsem tady propálil batoh kvůli tomu, že jsem tady vařil polívku, no. A za chvíli zapadne sluníčko, no, takže. A taky se nám vybíjí už mobily, že už máme každý pod 10%, takže snad tu cestu na zpátek najdem, tak snad přičím. Tak, teďka už je sice druhý den ráno, ale řeknu vám, proč už jsem včera pak nenatočil nic. Protože jsem byl totálně už unavený. My jsme totiž za ten den ušli 25 km. A to bylo náročné, protože přeci jenom jsme nešli jen tak po rovince, že jsme fakt tady v horách, prostě převýšení docela vysoký. Přišli jsme až večer, vlastně až skoro za tmy. Dojedli jsme hlavně všechno jídlo, i tu polívku jsme si pak vařili úplně na konci, prostě to byl zbyteček, pak už jsme jeli na hroznovej cukr. Docela zajímavý zážitek, nový rekord, předtím jsme dali
nevím kolik, asi 8 hodin, ale celkově, teď tady to bylo asi skoro 11 hodin celkově, takže rekord a bylo to úplně neskutečné, bylo to fakt pěkný výhled, ale fakt vyčerpávající, už jsem pak neměl sílu na to nic natočit, prostě už jsme akorát si uvařili, přijeli jsme tady níž a konec, už to nešlo, to bylo hrozný. No a teďka už je neděle a jelikož dneska už o 3 má začít pršet, tak už nemá cenu tady asi bejt, mohli jsme ještě udělat nějaký výšlap, ale zase už jsem chtěl bejt dřív doma. Protože ještě jsem si chtěl trošku nějak už přepnout do toho pracovnějšího módu, jelikož pak zase v pondělí hned už musím do práce, nebo zároveň chci hrozně, že je tam hodně věcí, už mu tak chybí nějak ta práce. Takže proto už jedeme teďka domů a zároveň ještě teda v neděli musím nahrát video pro vás, aby bylo. A hlavně už jsme teda taky docela dost vyjedený, už toho moc nezbývá, už to není takový, že si vybíráme, co bychom si tady k snídani, ale už tam prostě bereme věci, které tam zbývají a musí se dojíst. No teď už je 9.50, takže už teď jenom nasedem do auta, asi pojedem už domů, takže bychom měli být okolo třeba 5. v Plzni. Tak uvidíme, jak se nám to povede. A taky jsem zapomněl říct jeden takový trik, a když pak takhle ráno máte zamlžené okno zevnitř, protože samozřejmě vevnitř si topíte třeba nebo tak, tak se vám samozřejmě zamlží, tak je dobrý mít tady po ruce hadřík vždycky a tímto se třít. A ne pak rukávem, jako já poprvé jsem to tam jel a pak jsem samozřejmě nic neviděl. Takže dobrý mít nějaký hadřík takhle po ruce. No a už jsme zase v Česku. Cesta byla docela náročná, ale nakonec jsme tady, dodávka to dala, jela úplně neskutečně. Akorát teda dneska ráno, když jsem ji nastartoval, tak mi svítila kontrolka motoru. Hned jsem to tady nechal píchnout na diagnostiku. Byla tam nějaká chybka, takže se to vymazalo. Už zase v pohodě, nic by tam nemělo být. No a teďka se jdeme podívat na takový ty klasické věci, které jsou potřeba udělat, když přijedete z výletu s dodávkou. Takže si jdeme vypustit nádrž na vodu, jdeme si vylejt záchod. Určitě se tady nebudeme střihat o to, kdo vylejí záchod, protože já nevím, ten záchod je fakt jako docela těžký a nevím, proč by to měla holka vylejvat, ale dobrý. Jdeme tady uklidit, zároveň zvenku umejt, protože těch mušek, to vám musím ukázat, tady je těch mušek hrozně moc, fakt to je úplně osetý. No a jdeme to připravit zase na další jízdu. Tak jo, a to už bude všechno pro tohle video. Doufám, že jste si užili tuhletou 4-dílnou takovou minisérii o cestování dodávce. Cesta byla úžasná, hrozně se mi líbila. S dodávkou se cestuje jedna báseň, to je úplně úžasný. Teďka už se vrhneme na DIY čištění. Chci rozjet další takovou sérii o dodávkách, takže máte se určitě na co těšit. A já už to dál nebudu prodlužovat. Děkuju všem, kteří přispívají na mém Patreonu. To bylo opravdu všechno, budu se nás těšit u dalšího videa. A zatím, čau.